Jsme právě přijeli do Starlineu a je to tady naprosto skvělý. Vůbec jsme nečekali, že to tady bude tak parádní. Je tady domácí farma s kozama, klokanama, prasatama, marčatama a vším možným dalším. Je tady lezecký centrum, spousta hřišť, ohniště. Ty jsi taky chtěla něco říct? No tak, já bych vám to tady jako chtěla ukázat, jo, že tady za náma je vlastně velký hřiště. Vypadáš tam jak na baru. Spíš jak na bydílku, ne? Ty asi třeba bych tady někde zobat zrní. Jo, tady takhle je fotbalový hřiště. Tam je golf a vzadu je farma. A za ty peníze získáš tohle všecko. Z Prahy kousek, Ostrakonický, je tu zima. Já nechci, počkej, já to mám rozmyšlený. A což mám říct? Řekni, proč by měl někdo přijet na rok. To bude dost dobrý, já nevím. Protože poznáš králíka od morčete a mezi klokanama najdeš pár prasat. Fakt? Přijďte na relax, protože to bude nejlepší akce tohohle léta, na který prostě nemůžete chybět. Jdeme teď najít místní bazén. Já už nemůžu, už jdem do kopce a už je to annoying. Bazén! To bude studená voda jako prase. Došli jsme k bazénu, je teda trochu špinavý, ale snad ho vyčistí. Určitě ho vyčistí. Můžete se na něj podívat. Tak cohle voda tam je, ne? Tak jako co je za průhled. Ty dá mě natoč tu žábu. Jak se může utopit žába, já myslím, že mě plál. Máme pro vás soutěžní otázku. Jak se může utopit žába? Kdo nám tuto odpověď dá a bude to opravdu pravda, tak získá něco skvělého a to chcete. Tohle vám pustíme na konci pobytu, až se v tom vykoupené.